Ministerstva zdravotnictví, na které jsme vám připravili k dispozici kompletně celé vedení ministerstva a kde vás chceme seznámit s našimi prioritami pro další období, ale ještě předtím poprosím pana ministra o aktuální reakci k situaci, o které jsme se opět bohužel dozvěděli z médií a která se týká toho, že pražská záchranka opět měla problém umístit pacienta do nemocnice a měla s ním několik desítek minut jezdit po Praze. Prosím, pane ministře, o aktuální reakci. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, já musím říct, že mě ta situace, co se týká pražského zdravotnictví, přestává bavit. Zaprvé musím říct, tak jako říkala naše mluvčí, že na posledním jednání s panem ředitelem Švarcem, které vedl pan náměstek Vymazal, bylo jasně domluveno, že v okamžiku, kdy bude jakýkoliv konkrétní problém s předáváním pacientů do našich nemocnic, tak pan ředitel Švarc zvedne telefon a zavolá panu náměstkovi Vymazalovi. To se nestalo. Pan náměstek nebyl 2 měsíce panem ředitelem Švarcem osloven. Mě proto velmi překvapuje, že se pak z médií dovídáme o případech, že je údajně další problém, že něco nefunguje. Myslím si, že ta komunikace by měla fungovat napřímo a že my jako zřizovatel bychom se o tomto vážném problému neměli dovídat z médií. Pevně věřím, že tomu tak do budoucna nebude. Za druhé, pan náměstek Vymazal dostal ode mě jasný úkol prošetřit všechny ty případy, které v médiích byly zmiňovány. Na tom se pracuje, já předpokládám, že během dneška dostanu jasnou informaci o všech procesech, ke kterým tam došlo při předávání těch pacientů. Na 12.30 jsem svolal mimořádnou poradu všech ředitelů pražských nemocnic k tomuto problému. Na toto jednání jsem pozval i pana ředitele Švarce, bohužel jsem dostal informaci, že nemůže, že je v Senátu. Doufám, že si nakonec čas udělá, anebo pošle některého ze svých zástupců, abychom tento problém mohli řešit. Já tady chci říct, pokud zjistíme jakékoliv pochybení ze strany přímo řízených nemocnic, ať jsou to jejich ředitelé, ať jsou to vedoucí lékaři, vedoucí zaměstnanci zdravotnických pracovišť, tak budu chtít, aby byla vyvozena konkrétní personální zodpovědnost. To je k tomuto případu v tomto okamžiku všechno. Více vás budeme informovat po tom jednání. Děkuji, pane ministře. A teď už dovolte, abychom přešli k původně hlavnímu tématu naší tiskové konference a to je představení priorit ministerstva zdravotnictví pro další období. Dovolte mi, abych představila účastníky dnešní tiskové konference. Pana ministra Svatopluka Němečka představovat už nemusím. Dále tady máme paní náměstkyni pro legislativu a právo Lenku Pesku-Arnoštovou. Vítejte. Pana náměstka Toma Filipa, náměstka pro zdravotní pojištění, pana náměstka a hlavního hygienika samozřejmě, pana Vladimíra Valentu, pana náměstka, pana náměstka Petra Saláka, náměstka pro ekonomiku a přímo řízené organizace a pana náměstka Josefa Vymazala, náměstka pro zdravotní. A také jsme přibrali pana ředitele ústavu ÚZIS, který je momentálně jednou z klíčových osob, neboť se hovoří o tzv. Novém ÚZISu. Pan ředitel o tom bude hovořit jistě sám. Vítám pana ředitele Ladislava Duška. Prosím, pane ministře, předěme priorita a jednoduchte to, co chceme dělat našim dalším. Takže já než přejdu k těm 12 bodům, které jsme si dali jako klíčové priority současného ministerstva zdravotnictví, tak bych možná jenom lehce zmínil, čím jsme se zabývali doposud a co považujeme za úspěch stávajícího vedení ministerstva zdravotnictví. Vy víte dobře, že jedním z klíčových cílů, kterého se nám nakonec podařilo dosáhnout, byla ekonomická stabilizace českého zdravotnictví a náhrada příjmů, které českým nemocnicím utekly díky zrušení regulačních poplatků. Příští týden máme 1.7. a to je datum, kdy vstoupí v účinnost zákon, který jsme tuto situaci řešili, kdy tedy jednak dochází k navýšení plateb za státní pojištěnce za pololetí celkem 2,1 miliardy a jednak tyto finance budou přímo ze zdravotních pojišťoven převedeny na dotyčné nemocnice a já pevně věřím, že to pomůže zlepšit a stabilizovat ekonomickou situaci těchto nemocnic a povede to i ke zkvalitnění péče a ke zvýšení dostupnosti.
Velkou pozornost jsme věnovali i situaci na Státním ústavu pro kontrolu léčiv. Víte, že tam došlo k personálním změnám a já jsem velmi rád, že tyto změny přináší konkrétní výsledky. Prezentovali jsme, že došlo k úspoře 1 miliardy korun ve formě úhrad za léčivé přípravky, o které přijdou farmaceutické firmy a o které naopak bude obohacen systém veřejného zdravotnictví. Byla ustavena kontrolní komise, která garantuje efektivní nakupování drahé lékařské techniky. Další záležitost, kterou myslím si budeme mít v tomto roce definitivně vyřešeno, bude zajištění dostupnosti zdravotní péče bez finančních bariér. Regulační poplatek v nemocnicích zrušil Ústavní soud. Příští týden bude vláda projednávat náš návrh zákona, kterým se ruší poplatky v ambulancích praktického lékaře specialistů i poplatky za recept. Já jsem velmi rád, že ministerstvo prosadilo zveřejňování smluv mezi pojišťovnami a zdravotnickými zařízeními. Jako jakýsi lídr v tomto je Všeobecná zdravotní pojišťovna, která všechny smlouvy už začala zveřejňovat. Nicméně my tuto záležitost chceme do budoucna řešit i zákonem. Co se týká těch jednotlivých dalších záležitostí těch našich priorit, řekl jsem, že jich je 12, já bych je jenom stručně vyjmenoval a pak bych poprosil kolegy náměstky, aby vám k tomu řekli více. Hovořili jsme o ekonomice zdravotnictví a právě ekonomická stabilizace českého zdravotnictví zůstává jedním z našich klíčových cílů. Předpokládám, že tomu napomůže snížení DPH na léky například, ale samozřejmě chceme hledat i vnitřní rezervy v českém zdravotnictví. Zvýšení efektivity a transparentnosti systému veřejného zdravotnictví, to bylo těch 19 bodů, které jsme vytvořili, které schválila vláda a které v současnosti realizujeme buď formou exekutivního opatření ministerstva zdravotnictví nebo přípravou příslušné legislativy. Za jeden z našich klíčových cílů je prevence těch nejzávažnějších onemocnění, ať jde o takzvané civilizační onemocnění nebo o významné onkologické choroby, blíže o tom pohovoří pan náměstek Valenta. Jedním z dalších klíčových cílů je vytvoření spravedlivého, stabilního úhradového systému. To je bohužel také záležitost, která je tady v plenkách, kde se toho v minulosti mnoho neudělalo a kde nás čeká velký kus práce. Další záležitost, optimální využití evropských fondů ve zdravotnictví, jak těch stávajících, tak i pro to příští programovací období je další prioritou. Chtěli bychom, aby evropské fondy nám pomohly realizovat ty klíčové strategické cíle ve zdravotnictví, které máme. Byl tady zmíněn pan profesor Dušek a právě vybudování moderní národní zdravotní informační agentury je jednou z našich priorit, aby informace, které teď jsou v různých registrech, jsou nepropojeny, nejsou zanalyzovány a nedostávají se k lidem, aby se toto změnilo. Konec konců to bylo i jedno z doporučení studie OECD, které jsme včera prezentovali. Podobně kvalita a bezpečnost zdravotní péče. Tady chceme vytvořit národní strategii bezpečí a kvality, která by řešila všechny oblasti. Nedávno jsme se setkali s tragickým případem záměny léků v ambulantním zařízení. To je zrovna záležitost, která by tato národní strategie měla pomoci řešit. Chceme společně s poskytovateli, se zdravotními pojišťovnami se domluvit na koncepce dalšího rozvoje nemocniční péče a myslíme si, že by nám v tom měl velmi pomoci přijetí zákona o veřejných neziskových nemocnicích. O tom, že přímo řízené organizace chceme opravdu řídit, nechceme je nechat jakémusi volnému vývoji, a to je nejenom v oblasti ekonomiky, ale i v oblasti kvality péče, spokojenosti pacienta, o tom jsme také hovořili. Tou prioritou 11. je koncepce dlouhodobé paliativní a zdravotní sociální péče. Tady předpokládáme úzkou spolupráci zde s nedalekým ministerstvem práce a sociálních věcí. A myslíme si, že zdravotnictví by mělo napomoci i
ekonomickému rozvoji nemělo by se jaksi jenom izolovaně tvářit v rámci ostatních rezortů, a proto je jednou z našich 12 priorit podpora zdravotnické turistiky a zdravotnického sportu. To je těch 12 priorit, které máme do budoucna, a kolegové nám chci o některých z nich pohovořit podrobněji. Děkuji, pane ministře, a prosím pana náměstka Josefa Vymazala, aby promluvil o postgraduálním vzdělávání. Děkuji za slovo. Postgraduální vzdělávání lékařů a farmaceutů v naší zemi se bohužel nenachází úplně v ideálním stavu, a my jsme přesvědčeni, že je to i jeden z důvodů odlivu mladých lékařů do zahraničí, a bereme tento stav velmi vážně a chceme, na tomto problému velmi intenzivně pracujeme. Vznikla pracovní skupina napříč lékařskými obory, napříč různými profesními skupinami, která připravuje novelu tohoto zákona 95, a jenom v úplné stručnosti, o co tam půjde, chceme především zjednodušit a tak jako zpříjemnit tzv. Akreditační systém, to znamená, že mladí lékaři se opět budou moct vzdělávat ve většině oborů se budou moci vzdělávat na svých mateřských pracovištích i v menších městech, nebudou muset jezdit za vzděláním do velkých univerzitních nemocnic, což celý systém naprosto zbytečně zatěžuje. Budeme lépe definovat počet základních oborů a kmenů, protože Česká republika se dostala do situace, kdy ten počet různých specializačních medicínských oborů významně převyšuje průměr těchto oborů ve světě. Velmi důležitou věcí je i vymezení jasných kompetencí lékaře po absolvování tzv. Kmene, což byla dříve nebo určitá obdoba první atestace, a tímto způsobem, nebo toto je i jeden ze způsobů řešení přesčasové práce lékařů, což je další z bodů, který nás velmi pálí. To je asi tak ve stručnosti tady k tomu, jak konkrétně v tomto zákoně postupujeme. Děkuji panu náměstku Vymazalovi, a tématem pro pana náměstka Toma Filipa budou poprvé mechanizmy. Dobrý den, děkuji za slovo. Jedním z cílů je vytvoření stabilního a spravedlivého úhradového systému nebo úhradových mechanismů. Tady se jedná o to, že v posledních letech nebyl správným způsobem kultivován ani seznam výkonů, kterým je hrazena ambulantní péče, ani nebylo rozvíjen systém DRG, kterým je hrazena ta část lůžková a akutní péče. My jsme se rozhodli, že pokud chceme zdravotnictví nějakým způsobem posunout dopředu, tak je základ, aby se vědělo to, co stojí, a aby spravedlivým způsobem byly ty finanční prostředky rozdělovány pro jednotlivé obory, pro jednotlivé diagnózy, pro jednotlivé postupy. A vytváříme proto v tuto chvíli tým, který se bude zabývat jak tou částí ambulantní, to znamená kultivací seznamu výkonů, a tak samozřejmě tou částí rozvíjení DRG systému, s tím, že těch odborníků v České republice není mnoho, ale všichni jsou velmi komunikativní, a ta práce věříme, že půjde rychle dopředu. Děkuji, pane náměstku. Dále téma udržení přímo řízených organizací, což spadá pod náměstka pana Petra Saláka. Děkuji, dobrý den. Já bych chtěl říct, že základním cílem ministerstva zdravotnictví je dosáhnout vyrovnaného hospodaření u našich organizací, což není jen cíl sám o sobě, ale především vidíme toto jako jedinou možnost pro to, aby organizace byly udržitelné, fungovaly, rozvíjely se a poskytovaly zdravotní péči v kvalitě, jaká se od nich vyžaduje. Dalším cílem je učinit společný nákup alespoň pro vybrané komodity v rámci našich organizací, s tím, že se domníváme, že za prvé lze tak dosáhnout snížení cen některých komodit, a také to naprosto zprůhlední finanční vztahy v této oblasti. Dalším bodem je náš záměr přehodnotit, eventuálně vyhodnotit v těch případech, kde to zůstane dále v platnosti, využití outsourcingu u nemocnic, které v tuto dobu jsou často diskutovány a nikdo přesně nedokáže vyhodnotit jejich přínos či naopak negativní dopad. Čili proběhne
přehodnocení v rámci jednotlivých nemocnic outsourcovaných služeb a následně pak i porovnání cen, za které eventuálně tyto služby nemocnice nakupují. Chtěl bych zdůraznit i to, že bude velmi posílena odpovědnost ředitele managementu nemocnic za výsledky organizace, a to jak z hlediska pravomocí, tak eventuálních postihů v této oblasti, která je možná ať už finanční nebo podobně. Čili bude o řízení, kde ředitel organizací budou více zainteresováni na výsledku té organizace. Děkuji panu náměstku. Následuje téma prevence a velká studie s názvem Zdraví 2020 a hlavní hygieny Vladimíra Lehna. Takže prevence mezi prioritami ministerstva zdravotnictví, myslím si, že není nějak překvapivé. Je to, myslím si, i v kontextu té včerejší zprávy o OECD, která popisovala tedy stav zdraví a zdravotnictví v České republice. Důvody, proč je prevence mezi prioritama, jsme konec konců vyjádřili i my ve zprávě o zdraví obyvatel České republiky, kde popisujeme situaci, která je taková, že sice se nám daří snižovat úmrtnost, že se nám podařilo prodloužit délku života. Nicméně ten stav je zároveň ale takový, že ta úmrtnost je stále ještě skoro dvojnásobná v některých oblastech, než v porovnání se zeměmi, se kterými bychom se chtěli srovnávat a na jejich úroveň se dostat, že přibývá nemocných, že neubývá tedy incidence ani prevalence, že se zhoršuje tedy vlastně kvalita života, že délka života ve zdraví obyvatel České republice je téměř 40 let neměná, je na úrovni zhruba 62 let, jako byla někdy koncem 60. let. Prodloužili jsme si délku života celkovou, ale tato délka života ve zdraví je stejná. A my se nehneme dál bez toho, že bychom ovlivnili příčiny tohoto stavu, a ty jsou determinanta zdraví, které musíme ovlivňovat. A o tom právě je primární prevence, je o tom, že budeme zvyšovat gramotnost, nebo respektive zdravotní gramotnost, že se budeme snažit a musíme se snažit vytvářet podmínky pro zdravý styl života, že samozřejmě musíme motivovat jak občany, tak i zdravotnický sektor k tomu, aby ta primární prevence hrála tu roli, kterou má hrát. A o tom všem, jak to dělat, jakým způsobem postupovat, hovoří další materiál, a to je Národní strategie ochrany a podpory zdraví obyvatelstva České republiky a prevence nemocí zdraví 2020. Je to materiál, který byl schválen jak vládou České republiky, tak poslaneckou sněmovnou. Nyní vám tedy představuji verzi, tedy tištěnou, oficiální, a nyní jsou tedy rozpracované ty metody dalšího postupu. Já v současné době, konkrétně tedy včera a dnes, jmenuji pracovní týmy odborníků ve zdravotnictví, kteří se budou věnovat jednotlivým prioritám zdravotního stavu a jednotlivým determinám tam zdraví. Pro vaši informaci je to více než 100 lidí, nejenom ze sektoru zdravotnictví, kteří budou participovat na řešení této strategie. Jsem velmi rád, že už v tento moment jsme oslovováni neziskovým sektorem, profesními svazy, olympijským výborem, potravinářskou komorou, kteří mají zájem o tom spolupracovat na samozřejmě primární prevenci. A já jsem velmi rád, protože ta problematika je širší a není to jenom problém zdravotnictví, je to problém medisektorový, a budeme to se řešit samozřejmě spolu. A tak to je tedy připraveno. Bližší informace o těchto dvou materiálech zazní 15. července na samostatné konferenci. Přesně to jsem chtěla doplnit, naštěstí pan náměstek nezapomněl zpropagovat, a budete o ní samozřejmě ještě jednou včas informování, bude této rozsáhlé studie věnována samostatná tisková konference. Teď už prosíme pana ředitele Ústavu zdravotnických informací a statistiky o novinkách a o tom, co je v ústavu potřeba přinastavit. Pane ředitele, velmi slovo dobře, prosím. Dobrý den, dámy a pánové, a děkuji za slovo. Ústavu je potřeba přenastavit úplně všechno, takže jsme tady byli velice dlouho a ta tisková konference by se zvrhla v můj prospěch a to by mi nepošlo. Já bych chtěl říct, že Ústav zdravotnických informací má být o těch informacích,
a ty informace musí být úplné, reprezentativní a objektivně validovatelné. Celý život jsem razil myšlenku, že lepší než špatná informace a zavádějící informace je žádná informace. A v tomhle směru musí nejenom ten ústav sám něco udělat, ale i Česká republika, jinak budeme v Evropě za chvíli vypadat jako chudý příbuzný. Ostatně je to jedno z hlavních doporučení i panelu expertů OECD, ale obecně platí, že pokud dneska ten stát neumí dokladovat, že se stará o zdraví svých občanů aspoň tak, že dobře monitoruje tu péči, tak nepatří do vyspělé Evropy a bude řazen do kategorie C, co může mít dopad potom i na čerpání prostředků z Evropy. No a já mám tady vypsaný, tak zbavěle jsem si vypsal tři hlavní body, které by se měly na ÚZISu stát v následujícím roce, ono to bohužel asi nepůjde úplně rychleji. Ta první z nich, my musíme vůbec kultivovat samotný sběr těch dat, protože teď mi to nebudete věřit, velká část těch dat se sbírá doteďka ručně na papírech. Takže si všichni tady umíte představit, co je pak s jejich validitou, papír dneska snese úplně všechno, nemluvě teda o obrovské zátěži pro zdravotnická zařízení, kde papír se musí vyplnit, pak se musí obsat, pak se musí ideálně ještě jednou předsvakat. Rozumíte, to je normálně Stone Age of Informatics, jak jsem to jednou nazval. A tady musíme opravdu přejít na elektronický moderní sběr a snížit zátěž zdravotnických zařízení. Druhá věc, my musíme začít vůbec analyzovat data, která již máme, protože jich máme hodně, ale ty zdroje nejsou dostatečně propojovány. Z toho se lidé dost často bojí, je nutno zdůraznit, že nikdo nechce dělat velkého bratra, stavět někde a sledovat konkrétního člověka. Hodnocení zdravotnictví není o konkrétních lidech a o konkrétním případu toho pacienta. Chtěl bych přistupovat k této problematice s veškerou úctou k osobním datům pacientů. Je to o hodnocení hlavně anonymizovaných dat. A datové sklady pojišťoven přímo volají po analýzách a po analyticích a je třeba toto volání vyslyšet, neboť je již velmi upěnlivé v roce 2014. No a poslední bod, který bych chtěl zmínit, ÚZIS, nový ÚZIS musí otevřít nová témata, která doposud neotevřel a nebo nedostatečně. Všem zdravotnickým zařízením, která hlásí data do systému, musí nabídnout minimálně self-benchmarking sama sebe, sebesrovnání proti celku a dát tak prostor pro jakousi sebekorekci. Musíme vygenerovat dostatečně kvalitní data, abychom přispěli k hodnocení kvality péče. Hodnocení kvality péče není to, že se někde nedejbože, že někomu něco stane, vy to zaregistrujete jako první, protože jste ochranou demokracie a pak se to řeší u toho konkrétního člověka, kterému se to nedej bože stalo. Hodnocení kvality je, že připravíme dostatečná data na to, abychom slabá místa věděli dopředu a dokázali právě těm neštěstvím předcházet. No a poslední bod, který bych řekl, ÚZIS by měl významně přispět i k monitoringu osudů pacientů v České republice, k jejich trajektoriím, systému mezi primární péčí, lůžkovou péčí, protože dostupnost péče v regionech je určitě velké téma. Včera na meetingu s OECD několikrát zaznělo, že máme takzvaně velkou non-equitu, tedy rozdíl v dostupnosti péče, lege artis péče, to se týká i těch preventivních prohlídek mezi regiony a tam si myslím, že ÚZIS může jako submisivní dodavatel dat a váš přítel přispět. Tak tolik tedy k novému ÚZISu. Děkuji, pane řediteli, a protože prakticky veškeré snahy ministerstva se nakonec spotkaly na legislativním odboru, tak jsme si na závěr nechali být náměstí na kudesku Arašovou. Děkuji za slovo, to nejlepší nakonec. Tak jako právo sleduje člověka jako svým tělo, tak mě i sleduje legislativní plán vlády a programové prohlášení vlády, takže já jsem skutečně ten poslední člověk, co pak nese těch 30 výtisků na vládu a měl by samozřejmě garantovat i soulad s platnou právní úpravu a mezinárodní úpravu. Takže já se všemi náměstky spolupracuji, snažím se dostat tu podobu do takové podoby, aby byla v souladu se zákonem a pod ním koaliční prohlášení vlády. Samozřejmě, kdyby byly jakékoliv dotazy, tak jsem Děkuji, paní náměstkyně. A než dám prostor pro ony dotazy, tak vás ještě upozorním, že jsme se aktuálně s panem ministrem dohovořili po té poradě s řediteli nemocnic ve 13 hodin a 15 minut. Dole ve foaje pro vás bude připraven krátký briefing, na kterém vás budeme informovat o výsledcích toho jednání. A teď už prosím otázky k tiskové konferenci. Prosím, pane. Já bych měl dva dotazy. První, ve 13.15 teda bude ten briefing, ale ve 13 hodin je Žofínské fórum, pokud se nepletu.
je žofínské fórum, ale toto teď považuji za větší prioritu, takže mě zastoupí na žofínském fóru s programem Zdraví 2020 pan náměstek Valenta. Dobře, a potom bych chtěl druhý dotaz. Můžete něco říct blíž ke stavu příprav toho zákona o veřejných neziskových nemocnicích? Jestli to bude obdoba toho bývalého Rátova zákona, který něco podobného už taky připravoval tenkrát a spadlo to nakonec, takže Já bych to řekl takto, my v současné době provádíme komparaci různých systémů v Evropě a ve světě. Chtěli bychom vybrat systém, který nám bude blízký, který bude funkční a který bude nejlépe splňovat to zadání, které jsme si proto dali. To znamená za prvé, že to zajistí transparentnost systému, za druhé, že to zajistí efektivní řízení a za třetí, že to zajistí jakési jistoty zaměstnancům a kvalitu poskytované péče. Co se týká toho zákona dřívějšího o veřejných neziskových nemocnicích, samozřejmě některé věci tam mohou být podobné, ale jsme si vědomi toho, že po té legislativní stránce nebylo úplně optimální, protože ten zákon tenkrát vznikal poměrně rychle. Jeho cílem bylo zabránit privatizaci a transformaci krajských nemocnic do formy akciové společnosti a z pohledu, řekněme, toho systému řízení, tak aby bylo efektivní, tak tam některé rezervy byly. Takže nemyslím si, že opíšeme tento zákon. Toto bude zákon zcela nový, který si klade velmi mnohem ambicioznější cíle, nejenom zabránit transformaci nemocnic na akciovky, ale vytvořit prostor pro moderní řízení, pro to, aby nemocnice mohly fungovat jako, řekněme, podniky 21. století, které zajišťují zdraví lidem. Ještě bych měl pod otázku, proč by to pro ty nemocnice mělo být atraktivní? Tak já řeknu jeden konkrétní případ. Předpokládáme, a to je stejné s tím zákonem, který tady kdysi byl, že by tam bylo daňové zvýhodnění, že by byly osvobozeny od daně z příjmů a myslím si, že to je jedna z těch věcí, která by pro ně měla být zajímavá. Předpokládáme, že i pro pojišťovny by tyto nemocnice měly být klíčovými partnery. Já tady znovu zdůrazňuji, že nechceme násilím nikoho do této právní formy nutit. Stát předpokládám rozhodne, že své nemocnice takto převede, ale samozřejmě nejvíce nemocnic dnes zřizují kraje a aby to bylo pro kraje atraktivní a zajímavé, tak i ta právní forma musí být zajímavá. Ta daňová výhoda je jedna z těchto věcí, která by k tomu měla vést. Pane náměstku, já jenom si dovolím skutečně doplnit pana ministra. Základním cílem bude neziskovost těchto zařízení a aby to měla být definice veřejné služby, kterou nemáme nikde v právním předpise stanovenou. Prosím, Léta, vyhotová přesadnete. Mě by ještě zajímala ta kompenzace těch poplatků, kdy konkrétně budou ty peníze mít za nemocnice na úsek, protože až to zmiňuje, jak to může mít, tak nemocně slyšíme, že se nevědí, kdy to bude, jak to bude. Ten zákon mluví naprosto jasnou řečí, jak to bude. 1.7. je účinný ten zákon a potom v těch pravidelných termínech splatnosti, tak jak zdravotní pojišťovny vyúčtovávají péči, jestli se nepletu, tak jde někdy o polovinu měsíce, kdy v té splátce, kterou posílají v nemocnici, té standardní, tak tentokrát k tomu bude platba vlastně za těch prvních 7 měsíců té kompenzace a potom v těch dalších měsících už to bude po těch jednotlivých měsíčních splátkách. To znamená, tak jak nemocnice dostávají platby od pojišťoven každý měsíc v tom pravidelném datumu, tak to bude přicházet z pojišťoveny ta kompenzace. Ten zákon to jasně určuje. Ta první, tak já vám neřeknu úplně konkrétní číslo, jak které nemocnice to bude, protože to se mění, ale bude to vlastně 7.12. za celý rok, to znamená splátka od ledna vlastně až do toho července, tak bude v té červencové platbě a pak už to bude po měsíci. Další dotaz? Ano, prosím, Léta, já jsem vám. Jestli byste mohli nějak přiblížit, co jsou pro pacienty z té koncepce. Tak, pane náš, konkrétně, co to přinese pacientům? Tak, především je to zdravotnictví 2020.
je to zdraví 2020 a to je klíčový problém, o kterém hovoříme, protože tady se měšuje pořád cíl a prostředek. Za cíl se klade dokonalé zdravotnictví, ale to tak není. Dokonalé zdravotnictví je prostředkem k dosažení cíle a tím cílem je zdraví. Proto je to materiál Zdraví 2020 a je to nová národní strategie ochrany a podpory zdraví, která nahrazuje to původní Zdraví 2021. To by to mělo přinést pacientovi, mělo by to přinést nejen pacientovi, ale hlavně občanům České republiky. Protože to není jenom pacient, je to o veřejném zdraví také, není to jenom o zdravotnictví. Mělo by to přinést to, o čem jsem hovořil. Že se nepodařilo za posledních 40 let, toto se podařilo v jiných státech, zvýšit střední délku života ve zdraví, že u nás lidé žijou v nemoci posledních 17 let života, že to je o 9 let víc, než to je ve Švédsku. A to nedokážeme tím, že budeme zdokonalovat systém zdravotní péče, to dokážeme změnit pouze tím, když se budeme věnovat těm determinantám zdraví v oblasti životního stylu, životních podmínek, v oblasti, já nevím, prevence, zvládání stresu a všech těch priorit, které tam jsou vyjmenovány. Čili to by mělo přinést ne pacientům, ale občanům České republiky. Já bych možná doplnil pana náměstka, aby si to běžný občan uměl představit, co to mimo jiné znamená. A ono je to známé, není to nic zcela nového a převratného. To jsou ty faktory, které způsobují největší počet nemocí. Ať jde o obezitu, o zdravý způsob života, o zdravou stravu, o snížení spotřeby alkoholu, která u nás stoupá jedna z nejvyšších v Evropě, o snížení spotřeby cigaret, o pohyb. Všechny tyto věci, které jsou chronicky známé, ale jak si se nám jen nedařilo mezi občany dostat, tak toto bude jedna z priorit, kterou budeme chtít propagovat. Myslíme si, že se ministerstvo zdravotnictví tomuto musí věnovat mnohem více, zatím se věnujeme spíše zlepšování toho systému, poskytování péče, než těm klíčovým věcem, aby ti lidé nemocní vůbec nebyli. A já tedy slibuju, že toto priorita bude, že se budeme snažit tyto různé kampaně a osvětové akce podporovat a mnohem více se jim věnovat. Paní Vysvětová, že teda? Já jsem se chtěla zeptat, vy, který chcete zrušit. Přebojím, co chci zrušit. Projekt elektronického receptu. Ano, to je pravda. Chceme tím vyhovět naléhání velkého množství lékařů, kteří to považují, já nevím, jaké je takové slušnější slovo bych nazval, které to považují za administrativní ústrek, že jsou nuceni dělat něco, v čem nevidí jakýkoliv smysl, protože těch dat o spotřebě léků máme přehrš, a možná pan docent Dušek by mě doplnil. Poskytovatelé předávají všechny informace, jednak SÚKLu, jednak zdravotní pojišťovny mají naprosto detailní přehled o čerpání každého léku, každého léčiva. To znamená, argumentace tím, že získáme přehled, je nesmyslná. Považujeme to za věc, která zdraží zbytečně péči, která zavede zase znovu spoustu nových informačních systémů, bude stát spousty peněz. Já si myslím, že to možná byla motivace, proč se překotně v parlamentu v minulém období ve druhém čtení jako blesk čistého nebe tento návrh objevil a samozřejmě, že to povede k zvýšenému zatížení lékařů. To je důvod, proč teď vlastně předkládáme návrh do vlády, který toto umožní, ale bude to dobrovolné, nechceme to zavádět povinně. Takže toto opravdu chceme zrušit, k tomu se hlásím. Pane Národský, je to legislativně dobře. Já jsem chtěla doplnit, a pan ministr to v závěru řekl, zrušujeme povinnost. To znamená, že pak tady povolat ze strany nebo dobrovolnost samozřejmě bude zachována, ale na řadě, co chtějí, tak mohou si vlastnit. Ještě jenom doplnění. Elektronický recept by dále nadále povinný, co se týká těch konopných. Těch návykových látek nebezpečných. Ano, tam to zůstává, tam to smysl má, podle mého názoru. Já se chci zeptat do toho zveřejňování smluv se zdravotnickými zařízeními, jak od toho očekáváte efekt a jestli teda ty jednotlivé pojišťovny se nějak se budou porovnávat, kolikrát platí tomu zdravotnickému zařízení, jaký bude. Tady bych neřekl, že by to mělo vést k tomu, že by se porovnávaly pojišťovny, toto si myslím, že nám mnohem lépe zajistí ÚZIS, ale jde spíš o umožnění veřejné kontroly.
Jsme přesvědčeni a zkušenosti z jiných zemí to dokládají, že v okamžiku, kdy všechny ty smlouvy musí být k dispozici, tak ten tlak veřejnosti, ta kontrola na to, aby se neděly nějaké nepravosti, aby někdo nebyl neprávem zvýhodňován nebo znevýhodňován, tak se bude eliminovat tyto záležitosti a věříme, že veřejná kontrola nám pomůže dosáhnout větší efektivity toho systému. Já se ještě s dovolením doptám, jak to znám jako laik, že je něco nepořádku v té smlouvě. Tak jako laik nepoznáte samozřejmě v mnoha věcech spousty záležitostí, ale jsem přesvědčen, že tady jsou odborníci, kteří se v tom vyznají, kteří právě ve spolupráci s vámi, novináři, ty záležitosti přeloží i laikům, každému jednotlivému občanu do srozumitelné řeči. Neklademe si ambici na to, aby každý jednotlivý občan se vyznal ve všech náležitostech smlouvy. To asi možné nebude, ale předpokládáme, že média tady se hrají velmi pozitivní úlohu. Prosím, zeptat se. Ivana Plechatá, webový portál o zdravotnictví. Já bych se s dovolením vrátila k té prevenci a zejména k motivaci prevence. Zahraniční studie naposled britská ukazuje, že nejúčinnější je finanční motivace. A to finanční motivace nejen poskytovatelů, ale i pacientů zejména. A chci se zeptat, jestli tedy budete připravovat do zákona o veřejném zdravotním pojištění určité rozvolnění, například pro plátce, kteří už dnes volají po tom, že kdyby měli větší možnost motivovat své pojištěnce i finančně, například určitým mini procentem jaksi odvodů a podobně, že by ta motivace stoupala. Takže jestli tohle máte v plánu nebo jak jiné. Já asi neřeknu úplně konkrétně, jak ty plány budou, ale souhlasím s tím, že je třeba motivovat i přímo ty občany, protože bez toho to prostě nejde. My zatím detailní formu a detailní způsoby ještě nemáme. Předpokládáme tady komunikaci poměrně intenzivní s plátci, se zdravotními pojišťovnami, které mají dostatek informací a zpětných vazeb o tom, jak to v současnosti funguje. Já se tedy přiznám, nejsem úplný příznivcem toho, aby to byly takzvané peníze na ruku, aby občané dostávali za to, že se nějakým způsobem chovají peníze. Ale umím si představit, že by se jim třeba hradili výkony, které se normálně nehradí, třeba v oblasti zubní péče, že by dostávali nějakým způsobem zvýhodněná léčiva, vitaminy a podobně bez nějakých doplatků. Ale tu konkrétní formu vám teď ještě neřeknu, ale za sebe říkám, že musel by to být hodně silný argument, který by vyvrátil to mé přesvědčení, že peníze na ruku bychom asi za lidem za to, že se starají o své zdraví, dávat neměli. Ale souhlasím s vámi, tu motivaci hledat musíme a budeme samozřejmě rádi za každé doporučení, za každý nápad, jak to udělat. Jenom bych tu motivaci, já už jsem ji zmínil v tom úvodním vlastně vystoupení, že ta motivace bude samozřejmě hledána ve všech těch oblastech prevence, na které se chceme zaměřit, jak motivace u občanů, tak u poskytovatelů. A bude to v konkrétním návrhu vyjádřeno, protože my musíme připravit takzvané akční plány pro jednotlivé priority toho zdravotního stavu, jednotlivé priority zdraví 20 těch akčních plánů bude asi 15, které budou pro jednotlivé oblasti připraveny a právě ekonomika, prevence, motivování, to bude jedna z oblastí, kterou tam budeme navrhovat. Bude to samozřejmě otázka, já nevím, do konce příštího roku to máme, nebo do poloviny příštího roku to máme navrhnout, do konce příštího roku to má být schváleno. A můžu jen předestřít, třeba pokud se týká očkování, určitě bychom třeba rádi nalezli možnost, jak zvýhodnit ty lékaře, kteří udržují vysokou proočkovanost. Takže to je třeba jedna z možností a takhle bychom mohli pokračovat u poskytovatelů, i občanů, bonusy, malusy. Bude to předmětem návrhu a chceme to připravit kompletně. Já se ještě přece jenom doptám k té motivaci, co myšlenka nominálního zdravotního pojištění a teda forma nabožného bonusu přímo od pojišťovny, tak vnímáme to. V současné době neuvažujeme o nominální výši zdravotního pojištění. Tyto myšlenky v stávajícím vedení ministerstva nejsou blízké.
Sanitkami řekl tolik, že já jsem opravdu už mi dochází trpělivost s tím, jak ten problém tady neustále máme. Za sebe můžu říct, že můj postoj k tomu bude velmi razantní. Na straně druhé musíme zjistit, jestli je vina skutečně jenom na straně nemocnice, nebo jestli čirou náhodou není problém s komunikací ze strany záchranky, protože tak, jak jsem říkal, naše konkrétní zkušenost s tím, kdy jsme domluvili jasně, že jakýkoliv problém, když bude, tak pan náměstek Vymazal bude osloven, nestalo se a dozvídáme se to z médií. Takže chceme ty případy jasně vyšetřit, kde tam skutečně došlo k pochybení. A já tedy říkám, že pokud došlo k jasnému pochybení ze strany našeho zdravotnického zařízení a našeho personálu, tak prostě budu chtít konkrétní potrestání konkrétních viníků. Ale tak, jak jsem říkal, nechci k tomu předesílat více před tím jednáním, kde se něco dozvíme a o výsledcích, kterého budete informováni. Ještě bych vám ráda nechala zapadnout, já se to dobudu nazvat invektivu paní redaktorky na téma pan minister Chovanec a personální změny v plzeňské nemocnici. My už jsme se proti tomu několikrát ohrazovali, ale vidím, že to bude potřeba dělat ještě jednou. Prosím, pane ministře. Jak já, tak paní ředitelka Kunová jsme dali jasné vyjádření k tomu, že jde opravdu o naprosto nechutnou spekulaci. Já musím říct, že mě to osobně velmi, že se mě to osobně velmi dotklo, protože paní ředitelku znám roky. Velmi si ji vážím, velmi dobře spolu vycházíme. Ti, kteří se v oblasti zdravotnictví pohybují, tak vědí, že ona zhruba 2 až 3 roky hovoří o tom, že by ráda chtěla nějakým způsobem skončit. My jsme se domluvili na termínu, domluvili jsme se na způsobu a mě velmi mrzí, že někdo se tady z toho snaží rozehrávat nějakou hru a vytvářet realitu, která není. Já si opravdu kladu otázku, jestli vůbec někdo může myslet vážně, že ministr zdravotnictví donutí k odstoupení skvělou ředitelku jenom kvůli tomu, že je kvalitní a bezpečí, koncepce rozvoje nemocniční péče, zákon o veřejných neziskových nemocnicích, efektivní řízení přímo řízených organizací, koncepce dlouhodobé péče, paliativní péče, zdravotní sociální péče a podpora zdravotnické turistiky, zdravotnického exportu. Já si myslím, že to jsou priority do konce volebního období. Myslím si, že ono říká, se řekne 12, možná, že toho není mnoho, ale to jsou ty nejdůležitější šance. Samozřejmě jsme tam nedávali ty dílčí cíle, ale toto, když se podaří, tak si myslím, že české zdravotnictví bude jiné. Nejaktuálnější, já bych řekl, že teď probíhá právě intenzivní práce na tom systému postgraduálního vzdělávání. Ona možná široká veřejnost to nevnímá jako problém, ale když přijedete do jakékoliv regionální nemocnice a ptáte se lékařů, primářů, co je trápí, tak řeknou vzdělávání, že to je věc, která jim znemožňuje stabilizovat svůj personál, která lékařům dělá velké starosti. Takže toto přes prázdniny, i když budou dovolené, tak chceme tady na tom pracovat, tak aby někdy v září ta koncepce byla celkem jasná a mohli jsme připravovat zákon. Já už ještě k té záchrance, o co jste se vnitřili tady naposledy, hovoříte o tom, že jste měli tam volnili s panem Švarcem, že byli komunikovat s vaším náměstkem, ale chceme žádná systémová věc, aby se v případě, že nějaký pacient nemůže najít nemocnici, volal ředitel záchrany. Určitě. My budeme mít setkání k tomu, pozval jsem pana ředitele Švarce, on bohužel má
povinnosti v Senátu, takže doufám, že přijde někdo jiný a že najdeme řešení. Nicméně myslím si, že ještě horší je, když se o tom dovídáme z médií, takže myslím si, že když dohoda byla na tomto, tak nás mrzí, že nebyla naplněna nic víc. Nic se hovoří o tom, že podle těch analýz, které máme a vstoupili jsme v jednání i s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou, tak zatím nejsou jakékoliv signály toho, že by absolutní počet lůžek byl nedostatečný, ale více se k tomu vyjádříme na tom briefingu.